budete gruntovat? Ne, čekáme Nobel návštěvu. Slyšeli o naší bídě a chtějí pro nás něco udělat. Jsou to moc Nobel lidi. A proto obracíte kvartír z hůru nohama. No snad si nemyslíte, že tak Nobel páni by uvěřili v opravdické bídě. Kdepak? Ty znají jenom bídu, jako je na obrázku, anebo o jaké čtou románek. Takhle by byli hrozně zklamaní a nedali by nám ani findu. Už to bude. Babičko, odpust. No. Tady mám jeden moc hezký román. Sový zámeček. Jak hodní a chudí lidé k štěstí přišli. To byste se naplakala, paní správcová. Tady máte na slovo vytištěno, jak taková bída má vypadat, aby v ní dobročinný panstvo našlo zalíbení. Bída má být čistá. A naše je. Má být studena a naše bude. Kde pak květinky? Bída nevoní. Bída páchne. Bída má být studena. Jo, plotna je jako led. A na stole mají být zbytky chudého jídla. Ona sice nezbyde jak živo ani kousek, no ale v románě to je, tak to mají mít. Jo, kdybych měla panoptikum, tak budu lidem ukazovat panoptikum, ale takhle jim ukazuju tyhle 4,5 zdi. Ukazuju jim bídu podle přání. Když už jsou na světě takoví lidi, že mají přednouzotou příjemné šimrání po těle a musí chudému člověku dělat dobrodění, aby pak z větší chuti mohli jít na večeři, dovolte, co bych já si na nich nemohla vydělat své živobytí. Prosím vás, co s tím prádem? V románě stojí, že je to romantika. No víte, teď to u vás vypadá, jako by tady ložírovala banda žebráků. Já jim ukážu bídu, jedna radost. Tíše, pozor, teď! Hotovo.